Dobré odpoledne, milí posluchači na vlnách Československého rozhlasu. Vás vítá Milan Weiner. Stojíme! My v redakci Mezinárodního života věříme, že vy, naši posluchači jakéhokoliv věku, o lži nestojíte. Víme, že tu pásku má u sebe někdo z redakce. Chtějí to odvysílat. Bojujeme za svobodu slova. Jako vy. Jeď! Začali si prověřovat všechny lidi z vaší reakce. Kabelku! Chcete? Kde je ta páska? Já o žádnou pásce nic nevím. Tomáši, přece mě v tom nenecháte. Já přece nebudu na nikoho donášet! Jestli se z rádia ozve tohle, nechám vypnout vysílače. Dříve jsem měla nějak ve všem jasno. A jak poznáš, že ti to dává smysl? Že je to pro mě ta nejjednodušší věc na světě. Může být i nebezpečná. Prostě to víš. Je to tady! Dobrá práce, přátelé. Tak na zdraví. Je s tebou pořád taková sranda, Luboši. Ne, já nechci kazit tuhle hezkou chvíli, ale myslím, že tady máme špeha. Do budovy nám vlítla Státní bezpečnost a vy pořád děláte, jako by nic nenašli. Jsi to prdele myslel! Ty vůbec nevíš, co to je, o nikoho se bát! Prozíravost není o tom vědět, jak to dopadne. Odpojili nás. Prozíravost znamená být připravený na všechny varianty. Jsme s vámi.